Kramářova vila ve Vysokém nad Jizerou. Honosné a reprezentativní sídlo československého premiéra a politika Karla Kramáře. Ve zdech této rezidence se psala historie Československa. Ve 20. letech tu probíhala zásadní setkání politické elity, nevýjímaje Tomáše Garrigua Masaryka nebo Antonína Švehlu. V pracovně si uložíte spisy do původní knihovny Karla Kramáře. Středu domů vévodí dřevěné schodiště s cennými obrazy a plastikami. Podobným výhledem do krajiny se může pyšnit opravdu jen málo nemovitostí. Vila se nachází pár set metrů od ski areálu Větrov. Domluvte si prohlídku.